Rádi lidi bude stát startov na místě, jako si skoro ještě. No. Takže to berte tak, že tohle, co se tady bavíme, může, protože ne všichni byli na startu, že jo, tak teď jsme probrali jako start nebo startovní loď. Zajímavé informace možná tady pro kluky, jo, až někdy budou na startovní lodi, nebo jestli byli, tak jestli to tam fungovalo podobně, nebo ne. Když zůstaneme u toho startu, chceš ještě něco dodat k tomu, jako, nebo vyčerpáno? Možná až budou zase jakoby, třeba stavění trati, tak kdybys tomu měl, tak ještě samozřejmě se k tomu vrátíme, tak když jsme začali tím startem, ještě k tomu startu bys něco poznamenal? Tak mě by zajímalo k tomu pinu, jestli byste měli někdo nějaký, co by šlo teda vylepšit, anebo jestli je to v pohodě. Za mě teda, že tam mají být dva na tom motoráku, ale to je zase daný to, jestli jsou ty lidi samozřejmě. Ale pokud jste tam dva motoráky s jedním člověkem, tak jestli... Co s tím motorem, že? Tam někde se podvědět takový měrčině a na chvíli se spojit. No. Ale to není jako jenom o tom,